právě připravovat operativu na naší cestu. Jsme připraveni opakovat cestu Hanzelky a Zikmunda, ale zároveň jsme připraveni rozšířit. A myslím si, že pan Zikmund a pan Hanzelka by stáli při nás, když bychom řekli, že pojedeme tudy, kudy nás cesty zavedou. Udělat antigenní testy, potom dva dny karanténa, a pak další antigenní test, a pokud to bude všechno v pořádku, tak si uděláme PCR test. Třeba, ne celý, ale prostě třeba do přístavu, kdyby to nepočítám, vlastně tu loď potom poslat z nějakých hrybinských Kolik si myslíte, že budeme mít páru bod na cestu, schválně? Jedny. Na celou Afriku? Jedny. Tyhle. Celá Afrika má taky jedny boty, dobro.